Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme video z Assetto Corsa Competizione. Dáme si dneska závod, závodím na serveru Low Fuel Motorsport. A dáme si dneska závod na trati Paul Ricard, což je ve Francii. A máme tady auto Lamborghini Huracán GT3 Evo 2. Tak, právě nám začaly kvalifikace, takže my si auto pravíme. Já teda ty setupy úplně moc neumím, takže si dám prostě tady ten klasický agresivní setup, zatím si dám nějaký trošku méně paliva na tu kvalifikaci, pak si musíme vypočítat palivo na závod, uvidíme jakou budeme mít spotřebu. Snad mě to půjde, kameru mám nastavenou dobře. Nejsem v tom úplně moc běhlej. Už je to dlouho, co jsem závodil, takže snad to nebude katastrofa. Dneska jsou tady mixované závody, to znamená, jsou tady jak GT3, tak GT4. Je to nějaký off-season závod na tom Low Fuel Motorsport. Takže uvidíme, jestli tady teda fakt budou nějaký GT4, tak názvou docela brzdit, bude to takový zajímavý, když pojedeme na čas. Když budeme někoho dohánět, tak oni můžou prostě v zatáčkách brzdit. Jinak tady ta trať je pro mě docela těžká, takže moc jsem mu nejezdil. Je to pro mě trošku španělská vesnice, ale nevadí. Třeba to ve finále půjde. Já jsem zvyklý totiž spíš na třeba Nürburgring, jo, nebo Spa. Nejezdil jsem úplně všechny tratě. Zvlášť tady tyhle delší zatáčky jsou pro mě trošku těžký. Nevím, kde jsou tady na té trati ty brzdné body, takže to pro mě asi nedopadne úplně moc dobře dneska. Ale budeme se snažit v kvalifikaci aspoň něco uhrát, no, uvidíme. Jinak vám tady nechám vlastně celý nesestříhaný záznam tady z toho závodu, takže to jsem přepísk. Takže to uvidíte v plné parádě. Teď máme ještě 9 minut kvalifikací. A potom je závod, který bude trvat 30 minut. Doufám, že se někde nevybouřím. To by nebylo vůbec dobrý. Tady jsem mohl rychleji do té zatáčky. Jsou prostě tady hodně táhlý zatáčky tady na tom okruhu a je to docela složitý, no. Protože tím, jak jsou táhlý, tak tady není moc prostor na chyby a když uděláte nějakou chybu, tak prostě automaticky se strašně moc pomalíte a je to prostě k ničemu potom, no. Já doufám, že to fakt nějak půjde, no. Nějak Huracán Evo 2. Jedno z nejlepších aut ve hře. Já jsem hodně najezdil s Evo 1, s Huracánem. A tenhle podle dosavadních recenzí hodně jezdců, tak je jako fakt dobrý, no. Že to je prej konečně Lambo, který se dá jako řídit, no, tak jsem zvědavý, je to úplně můj první závod tady s tou Evo 2. Normálně nejlepší jezdci zajížděl 1,52 třeba a mám 1,57,8 řekněme. Tak díky.
tak to jsem teda posral. Jasně. Zatím jsem druhý, ale máme pořád v kvalifikaci, ale pořád máme prostě hromadu času do konce kvalifikace. No tady prostě. Škoda, jsem to posral, no, v té první datáčce. Jako můj úplně nejlepší top čas byl s Mercedesem AMG GT3, tak Evo. A tam jsem měl 1.57.0. Jo, 1.57. A nějaký drobný, takže tam to bylo relativně dobrý. Ale říkám, jako jezdci hodně zajížděl pod 1.57, takže to ten můj čas jako vůbec neberte nějak, jako že to je super. Tady tahle zatáčka mě asi dělá největší problém. No. Tak uvidíme další ostrý kolo. A nedoděláme ho, protože bohužel nemám palivo. Tak jak to vypadá, trošku si zvýšíme tlak v pneumatikách. Myslím, že by měl být trošku nad 26, 26.3, myslím, že by byl super. Takže to zkusíme. 26.3, já si teda ještě vypočítám v rychlosti tady mimo kameru, mám tady kalkulátor, paliva. Takže my to máme na 30 minut a mám průměrný kolo tak jedna, dám nějakou rezervu 59, takže 16 kol bychom měli zajet a jakou mám tu spotřebu, tyjo? To zjistíme tady ve hře 2,78, takže 2,80 dám. Tak, kolik mě to vypočítá? Tady musím dát čárku, teda tečku, ne desetinu čárku, OK. Tak, měli by nám stačit 45 litrů paliva. No, 45 litrů, to by... Snad to bude jakoby reálný. Tak, já teda vám asi zapnu tu kameru rovnou. Furt, jo, abyste tam viděli, možná vidíte na tom druhém monitoru. Když si tam nastavu to palivo, takže to vypadá fakt na 45 litrů paliva, to by mohlo být dobrý. Měli bychom ujet dohromady 16 kol. OK. Tak, my si teda trošku upravíme ten setup. Dáme tam... Ježiš, kde jsem? Tak, tohle tady kola. Když to zvýšíme takhle o dvě. A vzadu to bylo relativně dobrý, takže to jenom takhle posunu o... 0,1. Tak, zatím jsme šestí, no nejlepší tady má 1,55, to jako nedám vůbec, jo, to je bez šance. Ale mohli bychom šestí jako začínat, uvidíme, jak se to vyvrbí. Oni potom... Počkat, asi dám ještě víc toho paliva teďka. Uvidíme, takhle 13 litříků, kolik máme, 3 minuty do konce, tak to stejně stihneme jenom jedno kolo. No, to jsme stejně asi trošku jsem posral. Tak, valíme. Tak, necháme je projet. Jsme osmý, ale kdyby to... Je tady 20 jezdců dohromady, 20 aut. Kdyby jsme skončili v první desítce, tak by to bylo úplně úžasný samozřejmě.
To by bylo naprosto geniální. Tak já bych si tam chtěl hodit to OBSko. Takže tak, dobrý. Ať vidím, že všechno funguje. Tak, takhle vyjet už nemůžem, na to si musím dát pozor. Tady vím, jestli to musí brát ze široka a pak takhle to říznout, tu zatáčku. Takhle nějak by to mělo být. To stejný tady. Dobrý průjezd podle mě to poslední zatáčkou. Tak, tady nás nechají dojet teda kvalifikaci určitě. Se skončí za 50 vteřin, ale to by nám mělo pak ještě počítat. Takže máme jednu šanci to vylepšit, jinak asi nejspíš startujeme z 8. místa. Tak, 45 litrů, tam dáme tam radši 46 potom. Tady jsem se trošku zpomalil. Opatrně. Už jsme na 9. místě. A i kdybychom to 9. místo teoreticky udrželi, tak budu jako šťastný, protože... Jo, max wait time, tak tam by to stihneme. To by mohlo být super. Neposrat to. To jsem vzal až moc ze široka a ztratili jsme tady plno času. Časem jsme docela pohli, ale nevím, jestli nám to bude stačit. Ne, nestačilo. Takže máme nejlepší 1,57,4. Tak jdeme na to. Session is over, takže teďka jenom počkáme na závod a přejte mě hodně štěstí. Tak, tady ještě můžeme vidět teda tabulku, takže jsme 9. Na toho 8. nám chybělo 0,2 ještě, no, takže to bych nedal. Tak, máme tady, můžeme si tady nastavit teda auto, takže si necháme tak, jak to bylo, ale dáme si teda těch 46 litrů. To by mělo stačit. Ještě vím, že tady si z nějakého důvodu dávali ty brzdy na jedničku. Upřímně nevím, co to znamená. A máme 3,2. Čekat, já jsem tam nastavoval, asi ještě teda v rychlosti podívám. 2,8 litrů. Tady nám píše estimated. Já nechci hlavně... Tak když to ještě... Já tady nemůžu dát. Ukazovalo nám tam... To by mělo být dobrý. Dám radši 50 litrů. Já se nechci to prostě fakt posrat, jo. Protože když by mě došlo palivo, jo, předposlední kolo, tak to by fakt nebylo dobrý. Tak, doufám, že to je OK, za minutku a půl startujem, takže trošičku přetočím čas. Tak, za 30 vteřin startujem, takže to už uložíme, dal jsem si nakonec trochu víc litrů. Ještě teda, jestli už nemůžu, dal jsem si víc litrů, takže by to mělo stačit, jo. Teď mám dokonce 3,2, no tady, ale já nevím, jestli to...
jestli se to náhodou nevyresetovalo, ta spotřeba. No, dal jsem tam asi 53 litrů, takže to nám bude stačit bohatě. Tak, startujeme 9, takže uvidíme. Tak, jedeme. Takhle. My jsme teda vlevo. Tak, jak mám rukavice Sparko, nejsou pro sim racing nějak potřebný, ale mě se v nich třeba líp řídí. Někdo by řekl, že člověk pak ztratí trošku ten force feedback, ten cit pro force feedback, ale mě fakt vyhovují. Tak, udržíme se v té zóně. Tak, teďka 70, ten je pomalejc. Tak, super start, Ferrari před náma nemělo moc dobrý start, ale my stejně budeme muset ubrat. Tak, nikoho nesrazit. Hlavně to brát v klidu, protože jakmile člověk začne stresovat, tak je to blbý. Tak, o dvě pozice jsme napřed oproti kvalifikaci, takže zatím to vypadá super, ale je to totální začátek, první kolo, takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Máme dva McLareny za sebou. Já si to stlumím ve sluchátkách, ať se trošku slyším, ať tady neřvu. Třeba musím říct, že McLaren za náma tam hodně kazí svou jízdu, takže teoreticky toho jednoho McLarenu bychom se zas až tak bát nemuseli. A tady to nějak brzdí to Ferrari. Teď jsme to posrali, nebo jsem to posral, ale tam to bylo takový divoký. Myslel jsem, že se tam nějak nacpu. Když se budou vepředu trošku tam štrejchat mezi sebou, tak je to pro nás akorát dobře. Tak zezadu se k nám přibližuje Ferrari, ale jen si na něho dáme bacha, jinak si myslím, že bychom ho tam mohli udržet. Je 0,4 vteřiny, teď už 0,3, přibližuje se k nám, no. Tak tady bacha. To jsem vzal moc, to teda bohužel. Dostali jsme varování. Jasně, máme auto napravo, tak mu tam necháme prostor. Ale dobrý, ten to zbrzdil. Ale stejně on nás asi předjede. Mě asi předjede za chvíli. Tady jsem šel trošku pozdě na brzdy, ale asi dobrý. A i to Ferrari bychom mohli nějak předjet před náma.
To je na hoši, ale... Lambo udělalo chybu. Tak. Tady jsem teď dostal maličko smyka. Tady ti dva přede mnou mě trošku zdržují, no. Za náma je ta 296, ale tyjo, ta je docela na té rovince fakt rychlá. To je mazec. Myslím si, že ten nás tam mě tak jako příští kolo asi předjede. Lambo tady brzdilo moc a mělo špatnou... Já bych ho chtěl hrozně vzít, ale zatím není kde, no. Ferrari taktéž udělalo chybu. Vole. Mohl, abych nevyrval volant, tyjo, ze stolu. Lambo se dostalo dopředu. Takže nám tady nechal to Ferrari na předjetí. Od nás vzadu se, ode mě vzadu se akorát zatím vzdálilo to Ferrari a ten McLaren, tam asi mezi sebou měli nějaký pošťuchování. No, teda je to tady takový intenzivní, máme tady takovou šestici, jak vidíte tady na mapě, tak nás šest jede tak jako v takové skupince tady. Já jsem teď měl tady špatnou stopu, ale asi dobrý. A zatím sedmá pozice. Takže zatím úplně super, jsem spokojený. Pozor hlavně na ty obrubníky. A tady si musím dávat pozor, tam v tom esíčku. Tam už to bylo za limitem. Ale teda musím říct, že ve finále jsem docela spokojený teďka. Dokonce mě to vypočítává čas pod 1.57, co jsem v životě nezajel, to je teda docela masakr. Ale je pravda, že jsme tam trošku byli z té tratě, takže nevím, jestli to je úplně, jestli to je čas, se kterým bych se měl jako chlubit.
Tady se takhle krásně může to říznout. Tak, trošku si najedu takhle do toho vnějšku a teď to tady takhle říznout. No. Opět to bylo za limitem, ale dostali jsme pouze varování. Pomalu to Ferrari dotahujem. V sektoru 1 jsme ho teďka doháněli. Tak tady pozor na to varování. Tady jsem se teď podíval na tabulku a posral jsem to totálně. To jsem teda posral hodně, no. Ne. Aj je. Tak to jsem posral. Tak jsme na 10. pozici zatím. Do prčic. Tam jsem se hodně teda přetočil, tak to mě štve. No jo no. I tohle se stává. A toto vypadalo tak dobře, tyjo. Máme možná trošku vyšší tlaky vzadu v pneumatikách, ale... No. Teď zkusím pušovat co nejvíc. Ale to už asi bohužel... To už asi nedoženu. I když tu 9. pozici bychom mohli vybojovat. Tak, to mě štve, tyjo. Mohli jsme se posunout prostě oproti kvalifikaci a teda... Je to tady prostě zrádný, no, protože aspoň já teda, tak zase tak nepoznám, kdy to auto už přechází pomaličku do smyku. Aspoň tady v té zatáčce, protože ona je taková táhlá, pravotočivá a pak najednou už je prostě pozdě, no. A zachránit to prostě mnohdy nejde, no. Ty, aspoň to 9. místo, kdybychom prostě skončili na místě, který jsme si vybojovali v kvalifikaci, tak bych byl jako fakt šťastný, no. Teď jsme Ferrari trošku dotáhli. Máme lepší čas, no. 1.57.122.
To je poměrně dobrý. Teď jsme zase na to Ferrari trošku dotáhli. No, uvidíme. Já to nechci tak křiknout. Tady jsem měl volit jinečí stopu. A už to asi šlo do smyku trošku. Tady jsme to přepískli. Teda. Intenzivní závod, intenzivní. To Ferrari je prostě dobrý na té rovince, no. A už jsme v půlce závodu. Teda to mě štve. Mohl jsem mít prostě sedmý, možná i šestý místo. Naštěstí jsem se relativně brzo vrátil na trať, takže to ještě nebylo tak katastrofální. V minulosti, když jsem ještě pravidelně závodil v Assetto Corse, tak jsem měl daleko horší prostě vyjetí z tratě a to bylo fatální. No. Docela dobrý ten poslední sektor. Jako pořád na to Ferrari dotahujem. Mám lepší časy, jo. Už jsem docela vychytal průjezd tady tím esičkem, si myslím. Ferrari udělalo někde chybu, protože už nám jenom zbývá 1,7 sekundy a Ferrari, co je za náma, tak toho se moc bát nemusíme, ten je 7 vteřin za náma, to je docela v pohodě. No ale nebudu říkat, že by nás nemohl dohnat, jo? Zase někde vyjedu z tratě a bude to průser. Jsem to posral. Toho osmýho už určitě jako nedoženem, no. Tam už jako zbývá hodně. Tyjo, 1,56,3 skoro, tak to jsem ještě v životě jako nezajel tady. Tak 0,9 vteřiny, pojď. No, to bylo docela dobrý, ale už jsem myslel, že skončím mimo. Já jsem stejně věděl, že ve finále ten můj závod ztroskotá tam na té zatáčce, protože ta je vždycky fakt pro mě úplně nejhorší. Jako. 11 minut do konce závodu. Ježišmarja. Měl jsem si toho paliva dát míň, ale to už je teď jedno. Tady on zabrzdil docela brzo.
Já na něho bliknu. Dobrý. Jo. Máme 9. pozici. Aspoň něco. Tak, teď už trošku safe ježdění, ale pořád, ne, zas tak safe. Ono je to totiž docela stres, jsem chtěl říct, když prostě za mnou vždycky někdo jede. A vím, že strašně ten rozdíl mezi náma zmenšuje, že mě prostě dohání. Tak je to hrozný stres prostě, no. Protože člověk se mu snaží ujet. A přitom dělá největší chyby. Takže to je prostě úplně na nic. Takže chápu, že ten borec v tom Ferrari udělal prostě chybu. Nechápu, že tu chybu jsem udělal já, jako jo, tam v té zatáčce, protože... A je pravda, že já jsem taky pušoval, protože jsem věděl, že před nama jsou jezdci, který, nebo jsou auta, který můžeme předjet, no. Tak, na McLaren nám chybí skoro 8 vteřin, to je jako bez šance. Pokud neudělá chybu, tak to nemáme šanci dohnat. Tyjo, zase? Tak tohle byl nepříjemný obrubník. Už trošku jde poznat, že pneumatiky nejsou úplně v nejlepší kondici. Malo jsme srazili to Porsche, tyjo. Ale... Naštěstí mě zahlídl a já... Ono to jako ohlásí v tom rádiu, to jsme mohli slyšet. Jo, takže jakmile to zahlásí, tak jako člověk to samozřejmě slyší, tak zpozorní, že jo, ale úplně jsem s tím nepočítal. Ty brďo, no, pěkně. Takže Ferrari udělalo zase někde asi nějakou chybu, protože už máme 3 vteřiny mezi sebou. A máme před sebou pořád McLaren, ten 8 vteřin, to už bez šance. Já doufám, že to Porsche nás nebude nějak ohrožovat, ale to je 21. Tam je možný, že měl nějakou nehodu. Že to je někdo z předních pozic. Správně by na mě neměl moc útočit. Protože já jsem o několik kol... Možná, nebo minimálně o jedno kolo jsem prostě napřed, že jo. Šest minut do konce. To byl asi můj zatím nejlepší průjezd tady. Chtěl bych se dostat s časem pod 1.56, ale... To je jako asi bez šance, no.
Oh. No, to je totiž... To je ten předěl mezi asfaltem a tím obrubníkem tam. Teď jsem na to taky vjel, protože jsem nebyl úplně na obrubníku. A jak jsem na to, jakmile jsem jel na to vjel, tak okamžitě prostě už auto šlo do smyku. Tam je lepší asi ubrat plyn, no teda. A nebo rovnou přejet půlkou auta na ten obrubník. Finále dobrý, ale už jsem taky myslel, že skončím mimo. Jo, no, už to jde poznat, že ty pneumatiky fakt stojí za nic. To je poslední zatáčce, to je katastrofa. McLaren nám maličko ujel. Ale to už nás asi trápit nemusí, protože pokud neudělám žádnou fatální chybu, tak 9. místo jsem spokojený. Párkrát jsem už v nějakých závodech byl první. A to je vždycky takový dobrý pocit. Že jako jsou tady dobří hráči, jo. Fakt jako jo. A mě to extrémně jako baví. Jen teďka kvůli nějakým věcem v osobním životě jsem prostě na to neměl úplně čas. Jsme se stěhovali a tak dále. Ale... Myslím, že teď si na to nějaký čas najdu. A občas vyjde prostě nějaký video z Assetto Corsy. Po případě můžeme dát i stream, pokud by vás Assetto Corsa bavilo. A teda musím říct, že Lambo mě sedlo úplně perfektně. Máme tady nějaký pomalý auto. Tyjo, že bychom ještě na poslední chvíli vybojovali další místo. Ne, to je nějaký 20. Nechal nám dostatek prostoru. No, to jsem trošku vyjel tady, ale asi to nevadí tady. Za náma je to Porsche 3 vteřiny, ale ten snad... A máme minutu, to ještě pak stihneme jedno kolo vlastně. A to by mělo být poslední. To bude konec tohohle závodu. OK, takže lídr je v posledním kole. To je hustý, že on teďka projel cílem a já tady teprve jedu ještě zbytek kola.
Ferrari je 6 vteřin za náma. Takže to je úplně v pohodě. Naopak McLaren pořád skoro už 9 vteřin, takže tady jsme se i pohoršili. Takže McLaren 9 vteřin před náma. Patrně ty obrubníky. Ty ale to Porsche jede jako fakt dobře. Ten na nás tlačí, tyjo. Pěkně, pěkně. Ten musel mít nějakou těžkou bouračku, no. Nějaký vyjetí z tratě. On totiž vyjížděl z boxů, takže on asi fakt měl nějakou bouračku, no. Já jsem se ho tady snažil pustit, ale je to vlastně úplně zbytečný. Tak jo, je to tam. Takže to by bylo z dnešního závodu vše. Ještě se podíváme na našu káru. No, takhle. No, krása. Krásná Evo 2 Huracán. Tak, můžeme jít zpátky do garáží. Tak jo, takže tady to ukazuje, že jsme šestí, ale nebo jsme skončili šestí, ale já to já vypnu. Tak, ale skončili jsme teda devátí. Z celkových, myslím, 20 aut, že tam bylo nakonec, nebo 21 aut? Ne, 20 aut. 20 aut, takže devátí, kvalifikace dopadla místo 9, takže jsme si vůbec nějak nepomohli, ale já si myslím, že dobrý. Škoda té bouračky, toho přetočení, to bychom byli aspoň teda 7, 6 si myslím možná i, že bychom to Ferrari tam ve finále předjeli, ale nevadí. Tak jo, takže pokud se vám tohle video líbilo, tak nezapomeňte dát like, do komentářů mě napište, jestli o další videa s Assetto Corsy máte zájem. A já se budu vysprchovat, protože jsem totálně spocenej. A já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.